jen ti chci říct, že jsi krásná světkyně. Díky. A že jako nevěsta bys byla ještě krásnější. A že tě miluju, milý. A já tě taky miluju. Ty jsi mě políbila, někdo mě volá, že mě miluješ, opravdu jsi mi to řekla, ne, to je hlas mého srdce. Někdo mě volá. Jsi to, políbila jsi mě. To tvoje srdce je pěkně prolhaný. Jestli se na mě budete dívat, tak i po vás. Otočte se. Řekla jsi, že mě miluješ. Kdo? Jak to kdo? Ty jsi to řekla. Během obřadu jsi mi řekla, že mě miluješ. A dala jsi mi pusu. To není možný. To není pravda. Federico! Co tady děláš? Říkal jsi, že si půjdeš brzy lehnout. Ne, to jsem říkal. Ano, ano. Já už jsem dávno doma a ty nikde. U večeře jsi mi řekl, že jdeš do postele, i když je pravda, že jsi neřekl, počkej, do postele. Co tím chceš naznačit? Kde jsi byl? Nedůvěřuješ mi snad? Řekni, kde jsi celý večer byl. Měla bys vědět, že nemám rád, když mi někdo nevěří. A ty bys měl vědět, že já nemám ráda, když se po večerech couráš s děvkama. To se pleteš. Když se pletu, tak mi laskavě řekni, kde jsi byl. Ty víš, že nemáš pravdu, ale pořád mě podezíráš. Nevěřím ti. Řekni mi, kde jsi byl. Ach, můj bože. Byl jsem na svatbě. Ty jsi byl na svatbě? Ano, čtyři z tvých zaměstnanců měli dneska veselku. Aha! To snad není pravda. Ano, ano. Neříkej, že jsi zúčastnil nějaké chudinské svatby. Ano, už je to tak. Ale tomu se nedá věřit. Já jsem tam původně nechtěl jít, ale pak jsem tam šel. Teda, nedovedeš si představit, jak byli rádi, že jsem přišel. Měli takovou radost, takovou radost. Ta ostuda. Corazón.
se nechceš být mojí ženou, ale teď se ode mě nepohneš ani na krok. Nebuď pitomej, sundej to, dělej! Když to uděláš ty, je to vtipný, ale když to udělám já, tak jsem pitomej. Sundej mi to. Pane Pepe, sundej to. Pojďte sem, prosím vás. Sundej to. No tak sundej mi ty klepeta. Tady je klíč. Víte, co máte dělat. O ne, ne, to ne! Díky, pane Pepe. Bož, ya no sé.